A dobrou rybku má. Tak máme tady sobotu, okolo 3 hodiny odpolední. A ještě než si povíme něco o tom, jak se daleko dostal v turnaji nebo v jaký fázi se nacházíme, tak nám Haki řekni, jak vůbec proběhl ten včerejšek, protože jsme skončili nakonec u toho, kdy jsme se připravovali na odlet. A jak to teda potom dopadlo vůbec s tím odletem? A jako jsme tady, tak jsme se sem asi dostali, ale... Odlet byl v pohodě, ale hned v Paříži v noci jsme chytili zápchu. Tam jsme... Jako zácpu, jakože... Zácpu na cestě. Jako... Včerajnou nie. A tam jsme zabili asi 2 hodiny. Na hotel jsme přišli o nějaké 3 ráno. Takže vyspatý nie jsme extra. Ale... A tak spal si v autě, takže asi to ještě to není tak bavný. V autě, no. Jako nemám nějakou, nepocitím nějakou únavu, že se poje začal. No a možná tím, že tady pořád chlastáš nějaký Red Bulli. No to bude tým asi, no. Dobrý, takže pověs jenom, na jaký akci jsme, to jste tady asi všichni viděli, jsme tady na Gamers Assembly 2012, se tady na mě mrkáš. Se... Nemyslel jsem to auto, ale to je. Jo. No, jsme tak... na Gamers Assembly, no. A vlastně jsme se ještě ani nepobavili o tom, kdo tady, co tady za hráče, jaká je tady konkurence. Vím, že byl rozhovor na SUBě, no. Asi tam něco už bylo, no. Povězí, no, ale klidně jako to nějak schrně ještě. Vypadá to, že to je větší konkurence jak na SOC, je tu... No, se nepřáni. Jako podle mě, hej. Jo? Bude to, hlavně pro mě to bude náročnější, lebo nevěnil jsem se tréninku tolko jako na SOC a... Co jsi flákal? No, tak jako dal jsem tomu poriadně, ale určitě je tolko... Vtedy, no. A jako medzi hráčov, čo ja viem, Frostbell, Tamarillo. Tamarillo vyhral vlastne CD, Time Attack CD, takže je nabušený. Dáva nám vedieť, že máme s ním rátať do finále. Potom DVD z Portugalska, skončil druhý sa mi zdá, Frostbell to je jasnačka. A potom ďalší Karol, jojo, Francúzi. Hmm. A celkové mapy se ti líbí jak? Kolik je vůbec map a mapy, jak se ti líbí? Map je 5 a jako na SOC mapy mi sádly lepšie, ale každý má rovnaké podmienky, takže musíme to tak brát, že nic s tým neurobíme a musíme iba hrať naplno. OK, co Time Attack? Jak si dopadl a jak jsi z toho měl pocit? 6? Jako 6 jsem dopadl, ale za sebou jsem byl spokojný. Zahral jsem poriad dobré. Neboli veľké rozdiely medzi nami, tak to iba skresluje ten výsledok, že som 6. až. Ale tady ti převezu místo, kde spíš dneska večer, pokud se ti nebude dařit. Takže téma tak víme, říkáš teda, asi to nebylo úplně podle tých představ, na druhou stranu počítač si rozběhal tak nějak až půl hodinu. Jako půl hodinu před zápasem jsem ještě ani trackman nemal nainstalovanou, lebo mi chýbali káble. Takže nehráš na Ultrabooku nakonec? Na Ultrabooku nehrám, lebo vybavili jsme si počítač, čo mi ide 300 FPS stabilných zadarmo, tak zbytočne by som to ťahal na tom Ultrabooku, keď to není stabilné. A kde si sebral, aký počítač to? Takhle? Francúzského multiklanu LDLC, požičali zadarmo. Tak ti děkujem. Takže ďakujem. Co hodný kluci, to jo. Dobré, takže Time Attack hotovo, teď už máš za sebou vlastně i první kolo. První zápas, no ten nedopadl podle mojich očekávání, a keď jsem vyhrál, čakal jsem, že to bude jednoduchšie, ale... On nezděl, dobře, ten Vikovirle. Jak se jmenoval? Já nevím. A ještě tam byl hráč Nené. Nené, no. Ale ne, že bych se jich podcenil, ale nevěděl jsem se dostat do své formy, no. Tak každopádně jsi ještě taky měnil gamepad? No, můj gamepad mi začal blbnout, odcházal mi kabel, nereagoval poriadne, tak jsem musel čisto nový gamepad si zobrať. Musel si mi úplně skočit na hotel a ještě mám taky úplně čerstvý, že se mi aj zle drží, trochu je tuhý ještě, tak musím ho rozjazdit. OK, co nás tady čeká teď do budoucna vůbec v nejbližších hodinách? Tak dneska odohráme pomaly všechny zápasy, okrem finále. Finále zajtra bude o 2:30. Já jsem třeba myslel, jako, že kdy půjdeš na záchod a já, kdy se najíš. Tak se rád půjdem asi ještě teraz. A já nevím, to něče pohládáme tu. OK, dobře, takže se ještě určitě ozveme z dnešního dne někde určitě, po nějakých zápasech. Dobře, tak sledujte.